Růžičková s Amelkou. Amelka je maďarský kohář, jsou vyžila. U nás si přizdívá. Proběhne tenhle parkour 10x a přidá si 20 překážek. Je to takové domácí zlatíčko, jak mi říká její majitelka. A konečná, ne, přidáme. Je to profík, který už i závodil. Takže má to velmi rád. Výborně. Dobře. Děkuji. Protože s takovými pejskami musíte mít dobrou fyzickou kondici na trati. Tak, já vás poprosím, abyste vyklidili tamhle tu druhou stranu parku, tadyhle ten trojúhelník, který je vedle rybníka. Půjdeme na dětské soutěže! Přišla jsi soutěžit do agility nebo na tu voříškiádu? Na voříškiádu. Jak ten pejsek je starý a jak jste si ho pořídili? Jak to bylo? 3 roky a on se ho pořídil brácha. Ho koupil nebo ho má od někud z útulku? Koupil. Jaká je to rasa? To je voříšek. No. Ale musíte si to asi vzít vy. Je, Agátko, podívej, co já ti dám. Dáš si to, hele, to je dobrota. To je nějaký ovoce, hele, Agáto, podívej. To je Jessinka a moje tamhle ten menší, to je Besinka. Pejskové budou soutěžit ve voříšky, Aně? Tak zkusíme to, jestli půjdou. To znamená, že to jsou voříšci, anebo to jsou nějaký čistý plemena? Voříšci, všechno voříšci. A víte, s čím jsou voříšci smíchaní dohromady? Tak náš je kokr s pudlem. A ostatní, ne, to je tamhle ta světlejší. A ostatní tady je paní majitelka. Všichni voříšci jsou z Vendolí tady, co máme do soutěže. Jsou to vendolští voříšci, takže se rasy neřeší, řeší se krása. Asi tak, no. Takže jak se jmenuje tady ten pejsek? Jesse. To je Jesse. Jesse, ahoj. Vendolská Jesse. A ten tmavší? To je Marty. Marty, podívej se na nás. No Marty, to je fešák. Já jsem s německým ovčákem a tady? Tady to je Astička. Astičko. Astička. Astička. Asi nevím, jestli bude pouzovat. Ale to víš, že jo, Asti, podívej, no podívej. A to je teda? Besi. Besi, vzádu je Besi. Jo, Besi to hlídá. Jaké máš ambice, kam to doletí? Tady jde o to, kam to doletí. Vysílači jsou schopni lítat asi 500 metrů až kilometr, ale jinak je to letadlo špatně vidět, když lítá vysoko. Takže konkrétně tento model je válečný model, tak s ním lítá při zemi, průlety, ostré vojenské dotáčky a užívám si válečné. Tam, kde se Anča slíká, roste vysoký rákosín. Pytláci mají pušku, rybáři dobrou mušku a tráva se tam nekosí.
na břehu klídek, porybný snílek a někdy dobrá návrada. Úlovek je na háku, dneska se z podběráku, všude dobrá nálada. Chytli jsme rybu, ta nemá chybu, porcuje se na stole, ty starý vrchu, zelený saku. Je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu, a nemá chybu, porcuje se na stole, ty starý vrchu, zelený saku. Kasta je na pole. Hospodský sudy válí, starosta pěnu chválí, tekila je červí ráj. Broďáky nasadíme, večer až nahodíme, a žížaly pak svý prémaj. Houpat se v síti, veselý kvítí, začíná líst do hlavy. Měsíci na hladině, s úvozem popěvuje, jo, tam dole u vody. Chytli jsme rybu, na nemáky. Porcuje se na stole, ty starý vrchu, zeleným sakům. Je to pravda nebo ne? Chytli jsme rybu a děláky. Porcuje se na stole, ty starý vrchu, zeleným sakům. Krasna je na pole. Na stole,